Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. A dneska uděláme prank na Kubu, protože on mi udělal prank. Já jsem že jo usl, protože jsem se musel, jakoby jsem byl unavený, tak jsem usl. On na mě udělal prank, že jakoby jsem spadl z postele trumpetou, jo. Tak dneska uděláme na něj prank, že vezmu pistol, on tam poslouchá písničky, tak vezmu takovou nervku. A že jo, já mu sundám rychle sluchátka a střelím mu to do obličeje. Tak jdem na to. Musíme potichu. On tam poslouchá písničky. Já vlastně nevím, jak to má slouchat. Tak myslím, že se prank poved. A u dalšího videa čus!